Přeji vám krásný den, holky, a pojďme si říct dneska, jak si přivydělám z Better Styla. První cesta, to je cesta, že si šetříte peněženku svoji, protože při objednávce máte slevu na každý produkt 23%. To nikde jinde není, když to tak řeknu. Tak, druhá cesta. Prodej to dál. Vy ukážete katalog kamarádce, známým, rodině a oni si přes vás objednají a vy vlastně to prodáváte za plné katalogové ceny. Bez té slevy 23%. Jo, tomu se říká katalogový prodej. A třetí cesta, to je ta, že si budete stavět svůj tým. A budete vlastně jim pomáhat, starat se o ně. Ano, budou si nakupovat sami už se slevou 23%. Ale pokud oni si nakoupí, tak vy dostanete od firmy provizi za to, že nakoupili. Jo? A vlastně je dobré to, že nejste nucení a nemusíte objednávat každý měsíc. Jo? Objednává se fakt jen tehdy, když vám něco chybí, nebo když vám někdo napíše, potřebovala bych objednat to a to, jo. Takže nějaká vaše zákaznice. Jinak nejste nucení ani vázání tím, jo, což je super. Protože tohle se mi na tom právě líbí. Nemusím si doma dělat sklad. Jenom kvůli tomu, abych každý měsíc objednala. Jo? Takže nic takového prostě. Tak holky. A kdybyste něčemu nerozuměli, nebo chtěli jste ještě něco vysvětlit, klidně se ptejte. A jinak za mě já vám přeju krásný zbytek dne a hezký den prostě.